30. minuta. Pojď postanco, postanco, mluv! Pojďte! Třeba bys měl sobotu volno příští. Jo, no protože já nebudu tady v Mojžíři, já jdu pryč na víkend.
No jasně. A co ty, kde? No dobrý, já natáčím, tak zatím, čau. Rozočí! Pojď, Vondry. Jako předtím, dávej. Já příští tady vlastně nebudu sedět. 35. Pojď, Vondrys! Zajít, tak! Tady, pojď mu sem! Vrátírka!
Deček, prava! Je tam úplně dole, úplně dole je. Nečekej! Úplně dole. Ještě běž dolů. Daleko! Ještě. A tam někde bude v těch místech, jak seš. Dobře! Dej kola! Dobře! Neblázněte už, hej! Neblázněte! Teď nemůžu mluvit. Ne, dobrý. Oni jsou štěstí. Kapes.
Pojďte si poděkovat a pak si dejte ještě za pivo. Vydnej mi to krásný, jo. Krásný, jo. Je taky, jo. Velký. Tak to objednej všem rovnou. Asi. Paradní, jo. Ale Míšo, vypadni. Děkuji. Super. Thank you.